Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou ch1 a pouštíme se do druhého cvičení. A tohle druhé cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Ale vy už jste začali pracovat, takže vás nebudu rušit. Ať se vám daří. Tak máte hotovo, co jste udělali nejdříve. Přečetli jste si zadání a pozor, máme zde již zadání, kde není žádný obrázek, je nutné ho opravdu číst. Říkej a vyber. Tak mě řekněte, jak jste pojmenovali obrázky. Tak poslouchám. No, je to dobrou. Dobře, ale jmenuje se chroust. Takže chroust, jo, tady jsou. Váhy tady. Chleba. Tahle kytička se jmenuje. Chrpa, ano, tady je. Chobotnice a tady je. Krokodýl. Takže tu jsme splněli tu část, že jsme si řekli, co je na obrázcích a teďka vybírat pouze to co začíná na ch. Takže já tady vybírám chroust, ch, ano. Váhy, mm, to je na v. Chleba, chléb, ano, ch. Chrpa. Ch. Chobotnice. Ch a krokodýl. Tak, to je na k. Tak tohle je moje řešení. Chroust, chleba, chrpa chobotnice. Tak a podíváme se na interaktivní cvičení. Pozor, budou se objevovat obrázky na chl, pojmenujte je. Chata. Chobotnice. Chocholouš. Chleba, chrpa, chroust, chůdy a chleba už jsme měli. Tak tam bylo něco nového, byl tam chocholouš, jo. Tak prověříme si znalost pomocí tohoto cvičení. Poslouchejte. Chrpa, chobotnice, chata. Takže kde zleva doprava jsou obrázky takto srovnané? Barvičku nebo mi to ukažte? Ano. Chrpa, chobotnice, chata. Jedeme dál. Chroust, chůdy, chléb. Chroust, chůdy, kolega říkal chléb nebo chleba. Dobře. Takže červená pastelka ve vašich rukou? Chléb, chocholouš, chobotnice. Tak, kdy pak to máme? Mhm. Chléb, chocholouš, chobotnice. A Agátka nás chválí, a já si myslím, že oprávněně. Protože jste zvládli druhé cvičení a tady už je opravdu zadání pouze slovy.